Za pár dní nás čeká Marvel Spider-Man 2. A jak už jsem několikrát sliboval, náhru budu dělat několik videí a streamů. A v tomhle videu si pojíme 10 věcí, které musíte znát o Marvel Spider-Man 2. Číslo 10. Dva Spider-Mani. Původní hře jsme hráli za Spider-Mana jakožto Petera Parkera a ve hře Miles Morales nečekaně za Milesa jakožto Spider-Mana. Ve Spider-Man 2 si budeme moct zahrát za oba dva. S tím, že můžete skoro kdykoliv mezi nimi přepínat a to v podstatě okamžitě bez jakýkoliv načítacích obrazovek. Tuhle mechaniku jsme naposledy viděli v GTA 5 a upřímně nevím proč ještě dodnes tuhle mechaniku nepoužila žádná jiná hra, teda až doteď. A ještě k tomu, stejně jako v GTA 5, pokud si přepnete na jednoho Spider-Mana, druhý z mapy nezmizí. Dokonce můžete druhého Spider-Mana i potkat, když se jen tak budete prohánět po New Yorku a dělat nějaké vedlejší aktivity nebo zabraňovat zločinům. Dokonce se k vám může i přidat, pokud budete s někým právě bojovat. Číslo 9. Mapa. První díl a DLCčko s Milesem měli naprosto úžasně zpracovaný ostrov Manhattan a v druhém díle si pro nás vývojáři připravili zvětšení mapy a to skoro o dvojnásobek s tím, že ve hře budou nové lokace jako Queens a Brooklyn, což samo o sobě je naprosto boží. Jen se trochu bojím toho, že Queens a Brooklyn zrovna nejsou známí tím, že by měly ty největší budovy a mrakodrapy. Takže se trochu bojím toho, aby pohyb po těchto lokacích nebyl spíš otravný a nepříjemný. Naštěstí vývojáři přidali do hry Wingsuit, který by měl plynulost pohybu v těchto lokacích a nejen v nich značně vylepšit a zrychlit. Co ale doufám, že může značně vylepšit vaši náladu, je moje další video. Tudíž pokud se vám tohle video líbí, můžete dát tlačítko odběr se zvonečkem a další video vám už neunikne. Zároveň v popisu videa je i odkaz na Twitch, kde Spider-Mana budu i streamovat. Číslo 8. Pohyb po mapě. Jak už jsem zmiňoval, hře přibydou nové možnosti pohybu po mapě. Ať už se jedná o právě zmiňovaný Wingsuit, který funguje v podstatě stejně jako v sérii Just Cause, akorát tady bude rychlejší a to i díky vzdušným tunelům mezi baráky, které vám dodají dočasný rychlostní boost. A další věcí tak je vystřelení se do vzduchu pomocí napnutí dvou pavučin. Zkrátka a dobře ze sebe uděláte takovej prak. Mimochodem ve hře si budete moct nastavit obtížnost samotného zhoupávání, nebo nevím jak jinak přeložit webswings, zkrátka a dobře si můžete nastavit obtížnost vašeho zhoupávání a dále si budete moct zapnout i fall damage. Číslo 7. Soubojový systém. Druhý díl by měl přinést rychlejší, náročnější a propracovanější soubojový systém. Oba dva Spider-Mani dostanou několik vylepšení. Peter pochopitelně dostane symbionta a následně na to mechanické paže, podobně jako měl Spider-Man v Marvel filmech. A Darth Sidious, teda Miles Morales, se naučí lépe ovládat svoje Venom schopnosti, což jsou jeho elektrické útoky, které jsme mohli vidět v trailerech a i ve hře Miles Morales. Číslo 6. Symbiont. Jak už jste asi pochopili, ve hře bude i symbiont, což znamená nové schopnosti pro Petra a zároveň to, že symbiont bude ovlivňovat Petrovo chování. Když se ale koukneme, jakým způsobem symbiont u Petra funguje, hodně to připomíná schopnosti a útoky Venoma, než právě Spider-Mana v černém obleku. Když už jsme u toho Venoma, Venom je jeden z hlavních záporáků hry. Víme ale to, že není Eddie Brock, a osobně bych si spíš tipnul, že to buď to bude Harry Osborn, anebo Kraven. Protože podle vývojářů by měl být Venom někdo, kdo v komiksech, ani ve filmech, ani v seriálech ještě nikdy Venomem nebyl. Číslo 5. Nepřátelé. Krom toho, že Spider-Man je jeden z nejlepších komiksových superhrdinů, i jeho záporáci patří mezi ty nejlepší. A že jich opravdu není málo. Ale který se ve hře teda dočkáme? Je jasný, že jeden z hlavních záporáků je Kraven. Dále je nám na 100% jasný, že ve hře bude Venom a Lizard. Ale čeho si možná spoustu lidí nevšimlo, tak je to, že ve hře nás čeká Yuri Watanabe jakožto záporák v Raid. A zároveň nás ve hře čeká také Mysterio. V obou dvou těchto případech bychom měli možnost s nimi bojovat v rámci plnění vedlejších aktivit ve světě. No a kromě toho se také pochopitelně nabízí Norman Osborn, co by Green Goblin. Ale to se budeme muset nechat překvapit, jestli tomu tak opravdu bude. Bylo by to každopádně boží. Číslo 4. Příběh. O příběhu toho moc nevíme. Známe zatím jenom útržky, ale hlavní věcí, kterou budeme ve hře řešit, je to, že náš nejlepší přítel Harry Osborn umírá. Jak jsme se mohli dozvědět už v prvním díle. A momentálně jediný, kdo ho může zachránit, je Kurt Connors, neboli Lizard, kterého stejně jako Spider-Mana loví Kraven. A to celou tuhle situaci dost komplikuje.
Plus do toho Peter dostane symbionta, se kterým se následně musí také vypořádat, aby se ho zbavil, protože mu zatemňuje myšlení. A tak tam vzniká další záporák, a to Venom. Zároveň do toho Miles řeší, jak vybalancovat školu a to být Spider-Manem. A v tom mu ani nepomůže fakt, že se stále ještě nevyrovnal se smrtí svého otce, kterou má na svědomí Martin Lee, se kterým se Miles mimochodem ve hře také potká. A to je tak nějak upřímně všechno, co o příběhu zatím víme. Číslo 3. Obleky. V původní hře jste měli nějakých 46 obleků. V téhle hře jich budete mít 65 a v tomhle jsou zahrnutý kostýmy jak pro Petra, tak i pro Milese. To ale není všechno. Každý oblek má mít ještě svoje 4 barevné varianty. Tím pádem celkově nás čeká zhruba přes 200 obleků. Přes 200, což je naprosto šílený číslo. Mezi ně patří třeba černý oblek z filmu Spider-Man 3, černý oblek Spider-Mana 2099, oblek Arachnita, což je ze série Infinity Warps, kde spojíte dvě postavy do jedné, to v tomhle případě je to spojení Moon Knighta a Spider-Mana. A dále nás čekají obleky jako Superior Spider-Man a další. Těch obleků je zkrátka a dobře ve hře neskutečně moc a stejně jako v předchozích dílech si je budete moc v podstatě kdykoliv změnit. A to upřímně je za mě i ten hlavní důvod, proč se na tu hru tak sakra těším. Jasně, těším se na nový příběh, těším se na nový lokace, ale hlavně se těším na to, jak se budu prohánět po New Yorku vždycky v jiném obleku a k tomu si budu vymýšlet nějakou jako backstory, proč zrovna má tady ten oblek a proč předtím měl tamten a tak podobně a tak podobně. To je jeden z důvodů, proč mě ty Spider-Man hry tak strašně baví a proč se na tu dvojku tak neskutečně těším. Číslo 2. Grafika. V předešlých dvou dílech jsme měli na výběr 3 grafické módy. Jeden byl Fidelity, kde jste měli 30 fps a ray tracing, dále Performance RT, kde jste měli 60 fps a ray tracing a následně jen Performance s 60 fpskama. V Spider-Manovi dvojce nás čekají ale jenom 2 grafické módy a Performance RT byste zde hledali bohužel marně. Ale to kvůli tomu, že oba dva grafické módy budou mít ray tracing. Takže si budete moct vybrat mezi 4Kčkem s ray tracingem při 30 fpskách nebo rozlišení 1440p s ray tracingem a při 60 fpskách. Což je něco, co mi udělalo opravdu obrovskou radost. Protože tohle je něco, co nám bylo slibováno, když tahle generace konzolí vyšla. Že budeme mít hry s nižším rozlišením, ale s ray tracingem a při 60 fpskách. A upřímně, těch her, který tohleto mají, je strašně málo. Dokázal bych je dokonce spočítat na prstech jedné ruky. Takže jsem opravdu rád, že Spider-Man 2 dokáže z PS5 vytáhnout naprostý maximum a plně využít její výkon. Číslo 1. Vydání. Hra vychází už 20.10. neboli tento pátek, pokud na to koukáte ještě před vydáním. Hra vychází jen na PS5 a pokud hru máte přeobjednanou, můžete už teď začít hru stahovat. Hra zabírá necelých 100 GB na disku, takže doporučuji si udělat místo. A co se týče PC verze, tak tam počítám s tím, že hra vyjde až tak za 2 až 3 roky. Každopádně bych vás zároveň rád pozval na livestream Spider-Man 2, který se bude konat jak tady na YouTube, tak i na Twitchi, který je v popisku videa. A to 20.10. v 15.00 neboli ve 3 hodiny. Možná budu hru streamovat hned od půlnoci ze čtvrtka na pátek, na nějakou hoďku nebo dvě. Ale chápu, že lidi musí chodit do práce a do školy. Ale pokud i přesto byste se chtěli na hru podívat hned, jak to bude možný, tak od půlnoci, pokud hra bude spustit ze čtvrtka na pátek, tak už ji budu hrát a streamovat. Každopádně 100% platí termín 20.10. v 15.00 a skončím, jakmile hru dohraju. Minimálně takovej je můj plán, ale uvidím, jak to budu schopný dodržet. Protože hlavní příběh hry má být okolo 20 hodin a pokud chcete hru dohrát na 100%, tak se počítá nějakých 34 až 36 hodin. A ano, mám v plánu hru dohrávat na 100%, takže uvidíme, když s tím skončím. Je možný, že to bude v pondělí ráno. Každopádně by mě hrozně zajímalo, jak se na hru těšíte vy. A na co nejvíc? Já osobně na ten příběh a na milion dalších obleků a na jejich různý barevné varianty. A jak už jsem teda říkal, pokud se vám tohoto video líbilo, můžete dát tlačítko odběr pro sledování dalších pejch podobných. Tak jo, děkuju moc všem za sledování, jste naprosto boží, děkuju moc všem za veškerou podporu, lajky, odběry, komenty, prostě veškerou podporu, co mi sakra dáváte, jste naprosto boží a já vám za to moc krát děkuju. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a uvidíme se snad na streamu nebo u dalšího videa. Zatím, čus. Ah!
this! You made some mistakes, but it doesn't have to end like this!